Tak jestli jako každý rok budeš balancovat, do čeho balit, máme pro tebe pár hodně dobrých rad. Můžeš se zase trápit se síťovinou, ale můžeš zkusit něco lepšího, rychlejšího a ekonomičtějšího. Kombinace folií od Polybail. Ukážeme si, co umí, jak umí a proč umí. A tenhle tip, ten ti pomůže jenom v tu chvíli, když máš takhle frajerský list s ovíjením do folie. A jak to vlastně chápat? Támhle vzadu vypadne balík, ten balík je obtočený folií, spadne na stůl a obtočí se další folií kol do kol, je jako koblížek v cukru. Celá ta finta spočívá úplně v jednoduché věci. Nekoupíš tuhle standardní folii, ale koupíš tenhle speciál. Ten speciál je o ždíbíček tenčí, čím se dostane o půl kilometru víc hmoty na ten návin, a pak to celý ovineš a ono teď to nezní úplně dobře. Ale pojď se kouknout, jak to vypadá, když to rozřízneme. Proč my ti vlastně nabízíme slabší folii? Koukni na tohle. To je ta slabší folie. Pod tím máme folii, kterou jsme si obalili balík v lisu. A řekneš mi teďka, ale co ty boky? Ty boky mají na sobě takový překryvy, že tam toho materiálu je taky dost na to, abys tohle nepropích na žádným strništi. A co ti tohle vlastně přinese? Míň materiál na ovíjení. Balíky, které budou špičkově stlačený, bude vytěsněný veškerý vzduch. No sakra, my děláme ze střečí. Ta folie se zapeče takovýmhle způsobem, že nenajdeš jedinou hranku, kde by se to začalo otrhávat. A poslední důvod, tak ten uvidíš, až to rozbalíme. A s takhle čistou folií nebudeš mít jediný problém s ekologickou likvidací. A tyhle ty kouzla nám umožňuje technologie výroby. Tohle není nějaká tažená sprostá folie. To je foukaná. Výrobně dražší, ale pro vás lepší. Žádný lepidlo navíc. Ruce čistý a netírají se mi válce na lisu. A co teď s tím? Pojď k nám na web, tam se dozvíš víc, zadáš si poptávku a sám uvidíš, jak budeš spokojený. Ale fakt je tam toho. Ty, ale to není možný. Ne.